Takže ahoj, vítám tě u nového videa. Dneska si ukážeme, jak se čistí hnízdí vůdka. Já už mám jedno mimino nedočkavý. Viď? Už tam máte pěkný nepořádek. Smráďata malý. Tak jo, jdeme na to. Takže budeme potřebovat nějaký pytel na vyhození špinavý podestýlky. Ještě si přinesu lžíci. Víko jsem si umyl od bučky, budeme potřebovat nějakou krabici na mláďata, anebo já používám ručník takhle. Oni se do toho zabalejí, tak neutečou. Teď jsem pať. Jsi malá saný. Jsi malá saný. Utíkej. Nevím, konečně. Jedno mimino. Druhý mimino. Jak často čistíme bučku? To závisí na tom, kolik máme mláďat, jak jsou velký. Samozřejmě čím mláďat je starší, tím víc kadí. Takže doporučuji pak čistit třeba jednou, dvakrát do týdne, ale když budou takhle malinký, tak ty mláďata tolik nekadějí a můžeme čistit třeba jednou týdně. Ještě ty. A jste všichni. Neninko, ty mi tady na ně dej pozor chviličku. Já to vysypu, všechny ten obsah té budky. Dáváme teda ovesní vločky, za mě je to super podestýlka, protože ty andulky, když to snědějí, nic se jim nestane. Tady vidíme už vyprázdněnou budku, co tam je lesklý, tak oškrábu opatrně lžící, samozřejmě nad košem, až jsme si to nikde nevysypali. A vysypeme všechno, všechny obsah, co je v tom budce. Budku jako takovou čistit nemusíme. Pokud teda nemáme dvě budky, pokud jo, tak je to super, ale musí být úplně stejný, aby to ta samice nepoznala. Takže my nemáme úplně stejnou, takže já musím vyčistit, vyklepat. Samozřejmě, kdybyste měli navíc, tak můžete budku dát novou, tady tu umej pořádně, ale já ji umývám až po hnízdění. Tady mám ovesní vločky, kilovku, už se taky pěkně prodražily, stály 10 korun, nasypu to dovnitř. Rozprostřu to a mají čistou podestýlku, kam zase můžou chodit kadit. Do takovéhle budky jim dávám ještě klásek prosa, aby rodiče krmili, nebo oni se naučili sami už jíst, ale to se učí až kolem tak 25. dne. Teď zase můžu mláďata umístit zpátky. Umístíme nejdřív to největší. Sem pojď. Au, au, au. Maminka nakrmí. Pusně. Puste. Pust. Pojď udělej krok. Napo. Tak, ještě. Tak, dáme do budky. Největší mládě, aby nezašlapalo ty ostatní hnedka. Pak druhý největší mládě. To máme tohle mimino. Bílýho strašáčka, viď? Tak, jsou tam mimina, no. Kde máme největší další? Tady je. Bude jaký strakáček, koukám. Pust. Tak, pozor. A poslední dvě. Poslední dvě, tenhle ještě, jo, kouká už na svět. Už by slítal, vy. A máme vyčištěno. Takže zase můžeme za týden čistit. Spadl mi stativ. A máme vyčištěno. Mláďata jsou v čistém, dám jim sem klásek. A koukám, že ty už to papáš. Maminka tě nakrmí, jo? Nešlapej po nich. Tak. A jste v čistým, takže my dáváme ovesné vločky. Super se vybírají, když je tam zaschne nějaký bobek, tak to můžeme odebrat žící, když je ten velký žmolek. A když to snědějí, tak ještě jim to dodá určitě nějaký vitamíny, potravu. A budou v čistým, samozřejmě můžeme dát třeba slupky od prosa
se prodávají nebo dávají se i konopný pazdeří, hobliny, ale za mě jsou teda ty ovesní vločky nejlepší. Tak jo, jsme si zmákli čištění během pár minut. Víko jsem umyl, protože na něj chodí kadit dospěláci. A andulky vyčistil a jsou čistým. Tak se mějte hezky a zase příště. Ahoj.